jsem pocitoval a pocituju stále ještě určitý pocity prostě neúplné uspokojení, protože jsme to utkání dotáhli do vítězního konce, bylo strašně blízko. Jsme remízovým králem soutěže a dneska jste viděl odpověď proč, nebo důkaz proč, protože my jsme takhle v závěru ztratili vyhraný zápasy asi už čtyřikrát. S Baníkem Ostrava, se Slováckem, s Jabloncem zrovna doma s Jabloncem, když se přetahovali čas. A dneska zase s Jabloncem, takže vemte si, kdyby jsme byli rutinovanější mužstvo, měli větší zkušenost, protože pravděpodobně tam chybí ještě nějaká ta zkušenost, tak jsme měli třeba o 6-8 bodů víc, jo, a byli bychom dneska ve velmi jisté pevné pozici. Tak tohle to nás ráží samozřejmě, a nicméně zase si toho bodu na druhou stranu musím cenit, protože z Jablonce, protože já Jablonec velmi uznávám, to je vynikající mužstvo, jsou velmi dobrý hráči, prostě mají takový ročník, že se to taky zaseklo, ale to je mužstvo, který herností je silnější než my, jo. Tak to já musím objektivně uznat. A před zápasem asi bych přistoupil na dělbu bodu. A ona konec konců je spravedlivá, ale člověka mrzí, že to je takhle na konci prostě. No. Tak když už máte takhle blízko, tak uděláme chybu, která byla zbytečná. No. A to je hodnocení, no, asi spravedlivá, ale v tuto chvíli pro nás jsme mohli udělat jako skvělý break v tabulce, jo, tak jsme si to ukazili. Děkuji, Jirko. Jirka Fejl Sport. Zeptám se na Velema Fendricha, protože to bylo téma vlastně celý týden, už od toho minulého zápasu. Tři zákroky v první poločasek a pak provede tohleto. Bylo to, za nás to byla jasná chyba, můžete to komentovat? Ano, podržel nás, chytil 20 góly. Těžký zákroky měl, to nás skutečně podržel. A já mu tohleto vyčítat nebudu, prostě se rozhodl, že půjde pomoc v dané chvíli, můžeme říct si, trošku přetížený obraně, když oni to ty kluci uskákávali úplně bezpečně, jo, takže to rozhodnutí třeba mohl nechat na ně, jo, aby si to dohráli ten zápas, my jsme to uskákávali, ty nákopy Jablonce, my jsme to byli připravený. Teď se rozhodl takhle, že tomu mužstvu v té poslední akci z toho nákopu skoro od půlky pomůže. Jediný, co udělal špatně, tak měl to možná chytit do ruky, jo, nevyrážet, no, tak vyrazil to je jeho rozhodnutí, buď to chytím, buď to stahnu, že jo, a jsem bývalý golman, anebo to vyrazím, a když už to vyrazím, tak prostě měl smůlu, že trefil hráče, který stál před vápnem, možná je to vyražení netrefil úplně přesně, že ten balon mohl letět dál, ale to je prostě kdyby, jo, to je prostě jeho rozhodnutí, který mu nevyčítám, mělo brankářskou logiku, jo, ale ta technická realizace úplně asi nevyšla. No. Ještě bych se zeptal na tohle téma, jaký to s ním byl pracovat s ním ten týden? A když jste měli jasnou výpověď, že se dobráhne? Ten druhou půlku otázky jsem přesel. Když jste měli jasnou, že bude dobráhne? Já jsem měl jasnou hned po zápase se Slavií. To prostě to nebylo něco, že by ho chtěl zadupat, že by ho chtěl ponížit. Já jsem ho v tu chvíli osvobodil. Jo, protože jsem si představoval, co by se asi honilo v mé hlavě, kdybych se do takových situací dostal. Jo, po té třetí brance, tam ještě, to už byl psychicky na dně určitě, jo, takže to bylo o tom ho uvolnit z toho zápasu, pomoct mu a během týdne jsme udělali kus práce. Promluvili jsme si a řekli jsme si, že to napravíme hned v dalším zápase a že nám to vrátí. No, tak nevyšlo mu to a dneska ho považuji za jeden z našich lepších hráčů. Dokonce bych řekl, že kdyby ten moment nešťastný nepřišel, tak byl hrdinou zápasu. To je tam bylo. Děkuji. Nějaký další dotaz? Dobrý den, Lukáš Michalík, Český rozhlas. Na výhru Lize čekáte už 8 zápasů, tak cítíte, že to má na mužstvo nějaký vliv, protože minimálně v prvním poločase a vlastně v tom zbytku utkání to tolik nevypadalo, že by to hráče nějak svazovalo? Ne, my nejsme pořádnou dekou, my jsme měli opravdu ty soupeře, ten dostal přinesl z té nejvyšší kategorie na přelomu podzimu do jara a teď na začátku jara, začali jsme z Plzní, si vzpomeneme, že jo, hrali jsme minulý týden ze Slaví. Teď hrajeme s nimi soupeři, kteří jsou okolo nás a pod námi a nad námi lehce, tak tady musíme zabrat, no tak máme první bodík, nepustili jsme Jablonec k nám, nepřiblížili jsme ho, jo, tak aspoň tady je velký bonus, velký plus, jo,
Takže na nás žádná deka neleží, akorát nás to mrzí, že takovýhle zápasy neukážeme vyhrát, ale jako bych řekl, jako žádná, jestli můžeme hovořit o nějaký krizi, a ani bych to slovo moc nechtěl používat, ale řekl jsem ho, tak je to spíš jakoby výsledková, že nemůžeme samozřejmě vyhrát, ale výkonnostně určitě ne. A držíme si ten distanc, jsme tam prostě, on každý remizuje, když se na to koukejte, no, nikomu se nechce vyhrát, z té skupiny střední. Je to taková ta bublina, prostě ještě nepraskla, tam je to napumpovaný a ještě to neprasklo. Ono to příští kolek praskne, ale a my jsme k tomu měli asi nejblíž, k tomu prasknutí, no, tak to mě mrzí. Takže se budeme zase škrábat, no. A nebude to jednoduchý. Já ještě, jestli můžu, poslední dotaz za mě. Po zápase jste si tam vysvětlil něco s Petrem Radou, hlavním koučem na Vlce, a vypadalo to v přátelském duchu. Jo, to on vždycky si najde nějaký moment, jo, já taky, a kdy mě začít písknout, to takhle, a pak zase z jeho hlediska takhle, a to jsou takové ty emocionální dohry, které jsou úsměvné. Nepodstatné.